Děkujeme za předvedení programu a prosím o hodnocení. Aneta Trdová získává 28,14 bodů a je průběžně na třetím místě. Byla zahájena třetí rozjížďka. Aktuality, sport, počasí, kultura a publicistika z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje, jsme Jihočeská televize. Více na www.jihočeskatelevize.cz. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás.
Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Aktuality, sport, počasí, kultura a publicistika z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje, jsme Jihočeská televize. Více na www.jihočeskatelevize.cz. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Aktuality, sport, počasí, kultura a publicistika z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje, jsme Jihočeská televize. Více na www.jihočeskatelevize.cz. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Aktuality, sport, počasí, kultura a publicistika z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje, jsme Jihočeská televize. Více na www.jihočeskatelevize.cz.